Tak já chci této příležitosti využít a paní jednatelce Jakešové poděkovat za dvouletou spolupráci v její pozici jednatelky společnosti Korit LK. Když jsme na začátku volebního období přemýšleli, co budeme s Koritem dělat, tak jedna z věcí, která nám byla jasná, byla, že musíme z reklamní agentury některých konkrétních osob udělat firmu, která bude skutečně koordinovat a řídit dopravu, a jsem tenkrát paní Jakešovou oslovil s tím, jestli nám nechce tady s tou věcí pomoct, protože to je odbornice, nejenom odbornice v dopravě, ale taky člověk, ke kterému mám základní důvěru, takže já jsem rád, že jsem ji tenkrát přesvědčil. Nicméně paní jednatelka se rozhodla ke konci října na svoji funkci rezignovat, rada kraje k tomuto datu na včerejší radě odvolala, tedy neodvolávali jsme ji, protože jsme byli nespokojeni s její prací, a odvolávali jsme ji, protože ona se rozhodla, že už považuje působení v Koritu lepší za ukončenou část své pracovní kariéry. Takže já ještě jednou děkuji a teď je před panem radním Masníkem to, aby v pondělí na poradě radních přišel s nějakým návrhem, jak paní jednatelku nahradit, jestli ta náhrada bude probíhat, takže dál zůstane oddělená funkce jednatele a ředitele společnosti, nebo jestli ty funkce sloučíme. Zatím ta diskuze je na začátku. Chtěl bych mít ještě jednu věc. Korit v podstatě jako krajská společnost významně ovlivňuje to, jak se využije zhruba 700 milionů korun, které se utrácejí na dopravní obslužnost, náklady 600 milionů korun, abych nepřeháněl. Náklady na fungování Koritu jsou 7 milionů korun, takže když to přepočítáme, tak je to o něco víc než 1% z těch peněz, které Korit spravuje. Nemyslím si, že by to byly peníze vynakládané neúčelně. Naopak pevně věřím, že se podaří dotáhnout připravovaný projekt dispečingu, který by měl od 1. ledna začít fungovat v nějaké náběhové variantě, protože to je ten dlouhodobý cíl, který by Korit v podstatě vedle přípravy jízdní řádu měl mít, to znamená být schopen ovlivňovat veřejnou dopravu i v reálném čase, aby se nám nestávalo to, s čím se docela pravidelně setkávám, když se někde lidi stěžují, že prostě někde vystoupí na přestupním místě a vidí už jenom červená světla odjíždějícího autobusu nebo vlaku, což je samozřejmě v případě veřejné dopravy vždycky nepříjemné. Ale tak poprosím paní jednatelku. Já děkuji panu hejtmanovi, protože mi poděkoval. On všechno řekl, je to pravda. Plusy a mínusy, prostě začaly převažovat mínusy a já si myslím, že už bych do toho nic nepřinesla, takže jsem požádala valnou hromadu a včera po nějakém souhlasu a diskuzích jsem ukončila činnost tím, že jsem byla odvolána. Ráda pomohu, pokud bude potřeba, vám taky nabízím pomoc, pokud byste měli nějakou dopravní otázku a mysleli jste si, že můžu něco inteligentního k tomu říct, tak to zkusím. Do té důvodové zprávy jsem dávala informaci o rozpracovaných projektech. Ono se to do té tiskové zprávy nedostalo. Pokud by někdo z vás měl zájem o to, já vám to pošlu, můžete to třeba využít v době, kdy nebudete mít o čem psát, protože jsou to opravdu věci, které se týkají velké části kraje. A ta veřejná doprava to prostě potřebuje.